Město Mosul, druhé největší irácké město, je od roku 2014 okupováno teroristickou organizací, takzvaným Islámským státem. Svoji bestialitu a brutálnost projevil jak na místním obyvatelstvu, stejně tak postupně likviduje mosulské historické památky. Náš projekt se nazývá Ohrožená architektura města Mosulu. Vznikl jako reakce na bezmoc, kterou jsme pocitovali na základě mediálních zpráv, které opakovaně v červenci 2014 přinášely svědectví o ničení těch nejcennějších historických dominant města Mosulu. Náš dlouhodobě kooperující tým, skládající se z Historika z archeologa a specialisty na satelitní snímky byl vlastně s předurčen k tomu, se začít Mosulem zabývat. Badatelé pro svůj výzkum používají především satelitní snímky a dostupnou fotografickou dokumentaci jednotlivých historických objektů, které jim prostřednictvím vizuální analýzy a zpracováním na bázi fotogrametrických metod dopomáhají k následné rekonstrukci stavby a vytváření 3D modelů samotné lokality, tak zpracováváme do podoby vlastně mapových vrstev. Každá ta vrstva tak představuje určitý typ těch památek. Základní typologii máme rozdělenou na vlastně muslimské nebo islámské stavby, dále křesťanské stavby a stavby profánního charakteru. To mapování v veškeré probíhá v prostředí tedy geografických informačních systémů, v podstatě v různých softwarech, které nám dovolí jak tedy zpracování těch satelitních snímků, tak jejich následnou prospekci a interpretaci. Výstupem poté jsou vlastně, dá se říct, mapové portály nebo webové portály, konkrétně které jsou tedy zaměřeny na už vlastně prezentaci těch našich výstupů, našich získaných informací. Projekt Ohrožená architektura města Mosulu je jediný svého druhu. O data stále stojících historických staveb projevily zájem i americké jednotky, které začaly operovat při ofenzivě na Mosul. Snahou je a bude zachování vybraných historických památek. Součástí projektu je i uvedení stejnojmené výstavy, která bude otevřena od 7. února v Galerii věda a umění, nacházející se v hlavní budově Akademie věd.